vzdálený, exotický a kouzelný. Tyto vlastnosti mají asijský krásný ostrov a námi navštívený chátrající domek společné. Jak rozdílné jsou opuštěné budovy tak daleko od našeho domova? Zdravím vás z Tajvanu, kde jsem narazil na jedno zajímavé místo, které bych vám teď rád ukázal. Jdeme! Na nápadně zarostlou stavbu nedaleko vytížené hlavní silnice jsme uprostřed malé tajvanské vísky narazili opravdu úplnou náhodou. O to více nás starý trojkřídlý dům s rozměrným dvorem překvapil. Svou architekturou i rozložením byl nicméně téměř totožný s většinou dalších, stále ještě obývaných domů ve vesnici. Jako u každého z nich byla podle místních zvyklostí i jeho ústředním bodem místnost s oltářem, sloužícím k uctění předků. Právě v této místnosti se ale kdysi, stejně jako dnes, soustředil i další rodinný život. Kromě pálení vonných tyčinek a uctívání zemřelých předků se tu totiž rodina scházela také k jídlu a ostatním společným aktivitám. Těžko říci, kdy se rodina, která tu žila, právě tady sešla naposledy. Žádný z předmětů, které tu zanechala, neukazoval na to, jací lidé zde žili a proč svůj domov opustili. Na naše otázky nebyli schopni odpovědět ani blízcí sousedé. Jediná informace, kterou jsme se dozvěděli, byla, že tradiční tchajvanský dům samotný je určitě více než 200 let starý. Přestože svou orientální architekturou a exotickou atmosférou byl tento dům naprosto odlišný od těch, na které jsme byli zvyklí, v jednom se nelišil vůbec. Stejně jako všechny ostatní opuštěné stavby, i ty daleko na východě nakonec najdou svůj konec v rukou přírody.